Vážení diváci, vítám vás u 12. dílu projektu Podnikání pod pokličkou. Je to projekt podnikatelského klubu Smart Network spolu s naším fotografem a kameramanem Martinem Kopáčkem. A dnešní díl bude něčím výjimečný. Nejenom to, že se odehrává venku v krásné podzimní přírodě Brna, ale zároveň tady dneska budeme tři. A je tady s náma nejenom Michaela Drábková, kterou tímto vítám. Ahoj. Ale zároveň i Sany, její první klientka. A to hned mě napadá otázka asi všechny ostatní. Co vlastně, Míšo, děláš? Já pomáhám pejskům, aby se tady měli dobře a lidem, aby v soužití s pejsky se měli ještě líp. Aby měli jednodušší život. Aby si porozuměli navzájem a našli správnou komunikaci, správné napojení, protože vztah s pejskem pro mě je neskutečně krásná věc, pokud se to dokáže uchopit v respektu a lásce. To řekla nádherně. Přesto si myslím, že nás můžou sledovat diváci, kteří neznají tvoji službu. Mm-hmm. Jak to vlastně probíhá? Jakým způsobem pomáháš, jak už pejskům, tak těm páníčkům? Mm-hmm. Chodíme na individuální setkání. Většinou jsou individuální, protože každý řešíme jinou věc a každý potřebuje nějaké jiné řešení. Není to tak, že chodíme na tréninky a tohle znamená sedí. Nastavujeme věci podle toho, jak to páru vyhovuje. Páru pán pes, případně rodina a pes, nebo dítě a pes. A je to o tom, že to musí být pro oba dva přirozené. Já jsem takovým průvodcem toho, aby to fungovalo. Protože mi lidi říkají, že dokážu přeložit lidskou řeč, nebo že jim rozumím víc a dokážu přeložit to, co si pán přeje, například. A je pravdou, že cítím a asi vidím víc v tom vztahu, co probíhá, než si člověk mnohdy dokáže uvědomit. Vědomě. A proto třeba odstraním různé chyby, které nebo chyby. Různé nevědomé věci, které jsou v tom vztahu a ovlivňují ho většinou negativně. A můžeme si říct třeba nějaké příklady. Já teda uvedu, že jsi vlastně kouč pro komunikaci se psy. Mm-hmm. Říkám si tak, ano. Ano, ano. Ať to má nějakou přesnou roli nebo pojmenování. A pojď nám říct, Míšo, co třeba ti pejsci řeší, nebo spíš možná páníčkové. Jaké problémy jim dokážeš odstranit? Mm-hmm. No, když už pán přijde s problémem, tak je tam něco hodně špatně. A řešíme zlozvyk pejska, který na začátku vzniklo nějaké nedorozumění. Takže když je problém, tak je špatně. Já se mnohem radši zaměřuju na lidi, kteří chtějí vědět víc, kteří si chtějí to svoje partnerství nastavit jednodušším a krásnějším způsobem, tak aby si vzájemně rozuměli. Protože pejsek nám lidem rozumí, že jo? On dokáže odhadnout, jestli máme strach nebo jestli jsme smutní. Mm. A tohle vnitřní napojení, kdy on se nás jakoby čte, tak já zprostředkovávám lidem, obrácím, tak aby ta komunikace fungovala na tom napojení, na tom soužití. Ne, mm-hmm. Nejenom na těch slovech, které my lidi používáme. Rozumím. A zkus nám přesto říct, co by se dalo řešit, protože já chápu, že něco, rozumím. Co pro jednoho je problém, pro druhého být nemusí. Mm-hmm. Já tím, že už tě trošku znám, tak já jsem díky tobě taky si otevřela nové obzory a třeba já jsem si myslela, že to, že pes táhne na vodítku, je naprosto normální. Mm-hmm. Zkus nám říct, jestli je to normální a jestli to tak má fungovat. No, normální to není, ale zase záleží na tom, kdo se dívá. Že pokud mu to dovolím a chci, aby byl vlastně mým vůdcem, aby vedl on, tak dobře, vyhovuje vám to a jste s tím takhle spokojení, tak je to v pořádku. Ale pejsek by primárně táhnout neměl, protože já si myslím, že je... Saninko, já tě pustím, jo? Tak pojď. Mhm, ať se jde proběhnout. A pejsek je primárně, jak to říkám já, následovatel. On zajišťuje to bezpečí svého pána, zajišťuje tu lásku v té rodině a ochranu. Pán je odpovědný za to, aby v tom vztahu dělal ochranu, co se týká nějakých věcí našeho sociálního světa, znamená nebezpečí. Určoval dohody neboli hranice, jak to partnerství má fungovat. A když potom se mají dohodu a respektují ji oba, tak je to co chceme. Mm-hmm. Protože potom mají oba dva svobodu, je tam ponížená kontrola, neprobíhá tam žádné nedorozumění, negativita z něčeho, co by mohlo vznikat. A je pravdou, že pokud se řeší zlozvyky, tak to trvá malinko delší dobu. Ale zlozvyky můžou být třeba tahání na vodítku. Nemusím se se psem věčně rvát, když jdu po chodníku. Mm-hmm. Že jo, on jde se mnou, jdeme jako parťáci. A o tom to je, že já se snažím, aby člověk a pes byli partneři. Takže tohle ty jim pomáháš nastavovat, aby tam byla ta dohoda. Tak. A když neví, tak aby to s tebou nastavili. Tak. A co mě napadá jako taková jako důležitá možná otázka, jak se s tomu vlastně dostala, jak dlouho to dneska děláš? Nahlas asi 2 roky, ale je pravdou, že tohle je něco, co mám v sobě od malička.
mamka říká, že jako dvouletá jsem objímala každého psa, který byl za plotem, a ona jenom trnula, prosím tě, ať se ti nic nestane. A je pravdou, že jsem jí vděčná, že to nechala rozvíjet dál, protože já na tu přírodu, na zvířátka hodně, hodně dám. Mm-hmm. A oni nám dávají taky neskutečně moc energie. A když my lidi, kteří jsme se trošku od té přírody odklonili do toho našeho betonového světa, ponížili tu energii, kterou můžeme z okolí přijímat a potom zase vydávat do okolí, tak já se snažím, aby se to zase zjednotilo, abychom my byli příroda a s přírodou dokázali zase zpět komunikovat, jak si myslím, že je to správně. Takže vlastně už tě to táhne od dětství, což je asi odpověď na moji otázku. Já jsem vždycky taková nadšeně. Já si vždycky najdu. Ale zároveň určitě bude nejenom mě, ale věřím, že i naše diváky zajímat, jak se s tomu dostala. Jestli už teda od dětství si začala pracovat s pejsky, nebo co si dělala předtím, ať už je to studium, či nějaké předchozí zaměstnání. Mm-hmm. Já jsem prvního pejska měla, když na základní škole, když mi bylo možná 10. A od té doby to začalo. Teda ono to začalo už od narození asi, protože si myslím, že je to mým posláním. Ale je pravdou, že první fyzického pejska svého jsem měla od babičky na té základce. A pak jsem pracovala s koníkama, pracovala jsem s různýma dalšíma pejskama. Měla jsem svýho pejska od asi střední školy. A vždy jsem tak nějak chtěla do té přírody a s tím soužitím, s tím partnerstvím, protože to je nádherný, když s tebou spolupracuje. Jo, skákala jsem parkoury, že jo, tam je to taky nutné založit na partnerství. Není to o boji, je to o spolupráci. Mm-hmm. A to já velmi vidím, že lidi, kteří řeší ten boj, víš, ten problém, to je boj, mm-hmm. tak najednou prostě dokážou spolupracovat, pejsek okamžitě spolupracuje zpátky a je to prostě to krásné, co mezi těma dvěma dokáže existovat. A pak vlastně jsem začala chodit třeba i otvírat si obzory na komunikaci se zvířaty, mm-hmm. což byl jeden krásný workshop. Snažím se rozvíjet po koučovací stránce, to se vedle různých koučů, mm-hmm. a tak nějak na tom pracuju, tak aby vlastně mi moje poslání a to, co cítím a vidím, mohla předávat dál. A co je tvoje poslání? Co vlastně všechno tímto chceš získat nebo dokázat? Já bych byla velmi ráda, kdyby na světě bylo víc úsměvů a radostných lidí, kteří spíš zaměřují svoji pozornost na pochvalu a upřímnou pochvalu a respektují tu bytost, kterou mají vedle sebe. A já to dělám prostřednictvím pejsku, ale je pravdou, že třeba mý klienti aj po krátké době, když jsou schopni otevřít se a přijmout tady to nastavení nebo umění, nebo jak to říct, tak odchází velmi šťastní. Je vidět prostě ten okamžitý obrat. Že dá se říct, že tvým cílem je, aby prostě jak lidi, tak pejsci, mm-hmm. nebo obecně všechny zvířata byli šťastnější. Mým posláním je, aby se pejsci mezi námi měli dobře, mm-hmm. mnohem líp, v porozumění. A aby lidé nepřeválcovala jejich vlastní energie, nebo tok mm-hmm. myšlenek, taková ta rychlá doba, co dneska máme. Abychom vlastně život svůj žili ve vlastní jedinečnosti a v tom, já jsem tady a já jsem svůj, mm-hmm. v tom plném sebevědomí a v takovém tom přirozeném klidu. Já jsem já. A proč myslíš, že se dneska pejsci mezi námi nemají dobře? Já vím, že už něco nastínila, ale zkus být jako konkrétnější. Mm-hmm. Já to nechci jako globalizovat vloženě pro všechno, protože je spousta lidí, kteří se pejskům věnují. Ale my to děláme z pohledu toho svého lidského zázemí. Hmm. A mnohdy nevidíme, jak respektovat toho partnera, kterýho máme vedle sebe. Znamená spíš, já dávám pohled toho, jak to vnímá pejsek, protože tak nějak to funguje, vidím, cítím. A ono, když se to otočí, ten člověk jako tady tu radu od toho pejska přijme, tak ty vztahy jsou úplně o něčem jiném. Takže já neříkám, že je to špatně, je spousta lidí samozřejmě, kteří jsou ze svého zázemí násilní k pejskům a je to, já jsem člověk, ty jsi pes a je to jako mocenská záležitost. Mm-hmm. Ale on tak není. Jak to povýšíme na to partnerství, tak je to úžasná věc. Mm-hmm. A kolik jsi, Míšo, vůbec za ty 2 roky zvládla klientů? A možná nám vůbec řekni, kdo je tvůj klient? Je to pes nebo ten páníček? No, mými klienty jsou všichni, kdo se chtějí učit nové věci a chtějí ve vztahu mít krásné nastavení napojení na pejska. A může to být dítě, může to být dospělý člověk, může to být štěně, ale může to být i starší pes. Spousta lidí se mě ptá, no ale můžu v 7 letech psa začít něco jako dělat?
vložení jako třeba trénink nebo tak něco, mm-hmm. něco učit. A samozřejmě, pes je tady a teď a on bude jenom rád, když se mu budou lidi věnovat. Mm-hmm. A kolik jsi zvládla klientů za ty poslední dva roky? Já to nemám úplně 100% spočítané, ale je těch lidí třeba jeden denně, dva denně a narůstá to. Já myslím, že kolem 300 určitě mm-hmm. za rok. Za rok. Mm-hmm. Takže za ty dva roky určitě se blížíš nějakým 600, to je teda obdivuhodný. A ještě jak to konkrétně probíhá? Já teda pejska zatím nemám, ale ráda bych, tak vezmu příklad. Budu chtít se s tebou nějak poradit. Kolik těch schůzek nebo individuálních konzultací musím absolvovat? Upřímně já to nechávám na klientovi, co všechno zajímá a kam si až chce dojít. Ale už na první schůzce bude mít úspěch. Mm-hmm. Ať třeba tahání vodítka odstraňujeme za 5 minut. Mm-hmm. A nebo za hodinu. Záleží na tom, které další bloky třeba toho člověka. Nebo mm-hmm. Jaké další vnitřní třeba problémy se tam můžou projevovat. Ať už ze strany člověka, tak ze strany pejska. Protože samozřejmě pracujeme s oběma najednou. Mm-hmm. No, takže každý tam v tom má nějaké své příčiny. A jak dlouho běžně trvá taková ta konzultace? Konzultace, individuální setkání trvá hodinu, pokud si někdo přeje až 2, ale myslím, že po tom už je to velmi náročné. Takže většinou hodinku a člověk si může určit, jestli jednou měsíčně, jednou za týden. Jo? Mm-hmm. Tu častost nechávám na tom, jak je schopný a ochotný si na tom zapracovat potom v průběhu v každodenním životě. Určitě. A kdo je tvůj klient? Je to člověk, který má psa? Nebo ho třeba plánuje pořídit? Můžou být oba. A ještě to může být i člověk, který se třeba pejsku bojí. Aha. Takže, protože já hodně pracuju s emocemi, emočním nastavením člověka, s myšlenkami, s bloky, které vznikly, třeba z nemilých situací, které si nesem, že jo, to máme všichni. Nebo z konfliktů, které se staly. A takže s tím člověkem můžeme zapracovat na tom, aby ty strachy nebo negativní emoce dokázal zpracovat. Dokázal tam nemít potom ve výsledku. Tak to je určitě důležitá informace, to zopakuju, že klientem může být ten, kdo má psa, ten, kdo si plánuje pořídit psa, mm-hmm. a nebo ten, kdo se třeba psu bojí, ať už je to teda dítě nebo dospělý. Mm-hmm. Nebo člověk, který by si chtěl zapracovat na vnitřním já, který by si chtěl posílit sebevědomí mm-hmm. a třeba zjistit, jak vypadá vnitřní klid. Mm-hmm. Když já jsem já a jsem tady na té planetě správně. Dobře. A ještě nám řekni, co je takový tvůj největší úspěch? Jedním z největších úspěchů loňského roku byla moje knížka Znaková řeč pro psy, mm-hmm. kterou jsem napsala ve spolupráci se svým Falkem, který bohužel mezi námi už není, ale předal mi tady neskutečně moc informací, které já chci šířit dál. A protože za ty dva roky vidím, že to má smysl a lidi odchází šťastní s rozzářenýma očima, tak já bych to chtěla posouvat dál. Mm-hmm. Ať už prostřednictvím té knížky, která je spíš průvodcem. Není to klasická knížka, mm-hmm. protože klasické knížky vám dávají návod, jak to máte udělat. Mm-hmm. Já v respektu k tomu, že člověk už to nějak má nastavený, třeba mm-hmm. mnoho aj těch jednodušších, třeba sedmí, že? Mm-hmm. jednodušších povelů. Tam je 15 povelů, které si člověk může podle sebe nastavit. Ale je to o tom, že buď se naučí nový, anebo to, co má, tak si tam udělá přesně podle sebe vlastně návod k tomu, jak k tomu pejskovi přistupuje. Tímto mm-hmm. způsobem si odstraní mezírky, které jsou nejasné pejskovi a tím pádem mu tolik funguje. Takže když vlastně nastuduje knížku, projde jednotlivýma těma povelama, tak to umí. Mm-hmm. A když to umí, tak potom už nemá problém. Mm-hmm. A takhle to může použít na spoustu dalších povelů, spoustu dalších dohod, které mezi sebou člověk a pejsek mají. A vlastně to je prostě úžasná věc do každodenního života. V případě, že člověk potom má nějakou nejasnost, nebo ještě mu něco nefunguje úplně přesně, mm-hmm. klidně neváhejte mě kontaktovat, je to o tom, projdem, co vás tam brzdí, nebo co pejsek vnímá jinak, a můžeme se domluvit případně na konzultacích, nebo na individuálním setkání. Mm-hmm. To byla přesně moje další otázka, kde vlastně si můžu tuto knížku zakoupit, pořídit, nebo jak tě můžu skontaktovat v případě, že mám zájem o konzultaci? Knížku na webu, kde mm-hmm. jsou umístěny i veškeré akce, které dělám. A kontaktovat mě můžete telefonicky, e-mailem, klasicky. A kde mě najdete? Já jsem primárně v Brně, mm-hmm. protože tady žiju. Ale Praha, Jihlava, Brno, postupně i Olomouc, chci dělat pravidelná individuální setkání pro zájemce. Mm-hmm. A chci to rozšiřovat i do jiných částí republiky. Pokud by byl člověk, který má zájem, nemám problém dojet. A samozřejmě domluvíme se na časových a jiných možnostech.
ale nemám problém dojet po celé České republiky. Kamkoliv. Já věřím, že v případě, že tam bude třeba víc zájemců, víc pejsků a zvídavých klientů, tak určitě ráda zavítáš. No a řekni nám na závěr, co je takový tvůj největší plán do budoucna? Já bych ráda, aby lidi zářili. A zářili, když vlastně nejenom spolupracují s pejskama, ale ta komunikace a to vnitřní zázemí dávalo daleko větší rozhled. Takže moje plány jsou dostat mé umění k lidem, kteří chtějí vědět. Mm-hmm. A nejenom v České republice, ale případně na Slovensku nebo možná i v zahraničí. Mm-hmm. A slyšela jsem, že plánuješ i tuto knihu přeložit, je to tak? Určitě. Aby se dostala i do zahraničí. Mm-hmm. Já ti za sebe a za celý Smart Network přeju určitě, ať se ti všechny plány povedou. A určitě vás vyzývám, mrkněte na web Míši Drábkové, protože myslím si, že po setkání s ní budete mít o to krásnější vztah, což si věřím, že po tomto rozhovoru je nejenom mně úplně jasné. Děkuju, těším se na vás. Nashledanou.